Modely aut, letadel, vrtulníků nebo třeba plechové autodráhy. Taková je výstava v centru Prahy na Masarykově nábřeží. K vidění je tady kolem tisícovky retrohraček. Hračky jsou z období 1960 až 1989. Je tady zastoupeno 11 zemí v 15 samostatných expozicích. Je to zaměřeno především na techniku dopravní, ale samozřejmě jsou tady i holčičí hračky. Výstava navazuje na činnost našeho spolku, který je zaměřen na mezigenerační propojování, to znamená propojování všech generací od nejmladších po nejstarší a využívání znalostí těch starších, předávání různých zkušeností a podobně. A ideální způsob, jak tohle dosáhnout, jsou hračky. Výstava představuje hračky z různých zemí. Zastoupeny jsou tu třeba výrobky z Německa, Anglie, Číny nebo třeba z Japonska. Mezi stovkami hraček si pak hlavně pamětníci mohou najít ty, které měl doma snad každý, ale i opravdové unikáty. Jedna ze zajímavostí výstavy je japonský výrobek firmy Radiokon, který je z roku 67. Je zajímavý, že už je to z té doby auto na rádiové ovládání, má v sobě, řeknu, malou řídící jednotku, je plně funkční, i když teda po těch 50 letech se snaží nám občas stávkovat, jako a funguje, nefunguje. Výstava retrohračky, která zaujme nejen děti, ale i dětské duše jejich rodičů, bude na Masarykově nábřeží 36 k vidění až do konce dubna. Vstupné pro děti v doprovodu dospělého je zdarma, dospělí pak zaplatí 100 korun.